a Hellcat. Ještě před začátkem videa, pokud se ti bude videjko líbit, určitě hoď like, určitě zaškrtni odběr a nezapomeň na ten zvoneček, aby ti neuteklo žádný nový video. Čau, se dělám z další videa a dneska tady máme další Lucky Bloky společně s Bauchyčem a s Mitou. Dobrý den, přeji všem. Au. Bžum, a nicméně dneska se do toho dáme, máme takovou hezkou mapu, co jsem zase našel někde na internetu, vůbec nevím, kde jsem to hledal. Nicméně, to ukrad, no, no, právě kradu všechno, to je nicméně. Vendele. Co? Nenávidím tenhle život. Je. Yeah. Aha. Prosím tě, sakra. Já se chci zeptat, jo, můžu? Sakra. Hej, proč levitu? OK, nicméně dneska si dáme teda Lucky Bloky, měl by to být docela dlouhý, takže okolo 150 Lucky Bloků pro každýho, takže to bude, no, zajímavý. A... Ale Vendale, děkuji zaplatit jenom jednu epizodu, to je 30 minut. No teď jo. To nestíháme do 30 minut. A jo, stíháme, neboj. Já budu zdržel, abych dostal větší peníze. Ježišmarja, Kristova noho. Nicméně, pokud se vám bude líbit, už si hoďte like, video řekně 1000 lajků, jak u minulých Lucky Bloků, tak by to bylo vážně super. A my se do toho jdem dát, lidi, zvolte si teda barvu, já mu červenou. Bžum, zelená. Oh. Oh. Wow. Kámo, já očistky. To hustý. Sko. A bloky tady taky jsou. Už můžeš parat, bacha na to. Počká, to skoro radši vezmu, ještě nechám. A jo. No jo. A jo. Jejda. Peporej. No a press button to set day a press button to kill monsters, tady dokonce máme, to je hustý. No, já jsem tak radě. Já dám set day a máme. Kill monster, zabiju rovnou. OK lidi, tak jdem do toho, jdeme na to. Jo, kdy mám malýho, lidi. Máš malýho, no to víme, že máš malýho, ale co máš? Co? Tak se to nevystal. Já už mám hero chestplate. A... Ne, mi to! Ne! Au, to bolí, au, nevidím nic. Bych. Krása. Nicméně máme tady samozřejmě Baby Vendale, aha. Baby Vendale? Lidi, já nevím, jak se mám dostat dál. No já nevím, jak nahoru, tady ještě Lucky Block nahoru. Musíš to zničil já jako. Já jsem to zničil, že jo, prostě podělaný TNTčka. Jdeš pěšky prostě, nazdar. Tak to já jdu takhle, no, se čau. Nechtěl bych, no, ale tam máš bloky? No, jsem si musel vzít. No vem si nahned bloky, pojde. Je. Tak, on je to vlastně dáme, že jo? Víte, že nemůžete pokládat dýně? To je jaká diskriminace toto? Dýně? No. Ty můžeš nebo můžeš? Ne, sakra. No nemůžeš je pokládat jako blok, že jo? Lucky pick? Co to je? Lucky villager. Bude neřek možná. Au. Hej, co to je? To je kamarád. To je ode mě kamarád. Au? To je ode mě kamarád prostě, je mi to ahoj. Ale on by zabil vesničana. Hero villager? Já mám diamanty, sorry bráko. Je, taky hero, nice. A taky mám diamanty, ach jo. No jako mám skákat tečko. Sak. Oh, další. Další Lucky Block. Počkej, jsou buď TNTčka. Wow, ne? Diamanty, super. TNTčka. Prošlo se nový rok. Lidi, Že jsem to slyšel, Já jsem to přežil. Sakra, dobrý, Já? Ale, kdo má Hero Potion? Protože já ne. Od začátku. No, tady, tak si dejte, když tak to, dejte si prostě spawn pointy, protože o to jinak asi nepůjde. Zase tady... Já nemám neumím komandy, co to je? Neumíš komand, jo? Teď jenom spawn point do chatu. Já jsem taky spadnu. Já jsem spadnu taky, ježiši. Hele, mám obrazy, chcete někdo obraz? Já bych si vzal, hele, já jsem sběratel obrazů. Takže... A mám dokonce Evil Potion, tak ten ti taky potom dám. OK, tak díky. Já mám tyhle tý bombardovací obazky tak 5 FPS. Proč mám 4 Lucky Potiony? Cože? To je teď to špatně. Teď jsem dostal z jedný 4 Lucky Potiony. To si... A Lucky Sword. To si děláš srandu. Umřel. Lucky Bow. No, ne. Zde jak moc budeš Lucky, až tě se střelím, uvidíš. Ooooooo, už to jedno. Počkej. Je auta ryba, já mám taková Lucky ta Bow, hustá. Taky. Elektrická ryba spadla. Elektrická Lucky ryba? Jaká elektrická ryba? No taková ryba? Ta, co na to, já nevím, to je takový to... Oh, Lucky boty! Dávejte si spam pointy, já už jsem se taky hodil teďko. Taky. Nice. Makám na to. Počkej, oh, já mám automatický jump zase, ježišmarja. Vy to díky, já taky... Promiň. Díky, tak, ty seš normální vůlek, teďka mám víc na horby. Počkej, vy jste takhle daleko, hej, to si jde srandu, ne? Au. No, to je super, no to fakt chodí yeah. Toto. To je dobrý. Je to, já tě se střelím, jako co mám tady dělat, já nemám bloky, že ty, já mám, jo dobrý, tak jo. Mám tady dropper, já si tady postavím dropper, to je
No, zde spadnu. Ježiši Maria, co to zase je tohle? Ale já už jsem nahoře. No, to je super. Mám seno. Máš seno? Co? Ano. Pro tebe. Já nejsem kůň. To říkáš ty. Co? No, kluci, nebudeme se, ale já myslím, že seno máme všichni tři v hlavě, ale to je jedno. Ježišmarja, už zase? Kámo, já tady nemám moc unlucky to. No, to jo, je tady mistr Rainbow. Hele, tamhle pady ovce, komu tam pady ovce? Doleva, doprava, kam mám jako tady jít? Doprava, doleva, cože? Jak se mám dostat nahoru? To je? Hej, jak se mám dostat? A tamhle, žebřík. What? To je? Já nevím, co mám dělat. Halo? Jo, to asi musíš proskákat. No? To je teda profi bludiště jako. Lucky cow, proč mám lucky cow? K čemu? Já mám checkpoint tady. Počkej, já jí zabiju. Budeš mít lucky milk? A já! Aha, ne! Já jsem vůl! To si děláš srandu, Bauchyču. Já jsem chtěl to. Go back, this is wrong way, tak jdi někam. Já jsem chtěl kliknout checkpoint a v té chvíli jsem vypustil hned Gasta. Co pak vytáhne, jasně něco? Tam je to debilní bludiště, že jo? Neviditelné. Are you v pohodě, vy to? Jaký neviditelný bludiště? O čem to mluvíš? No to povidíš. Já, co mě se střelilo? Jaký ninja? Ninja! To bolí. To jsem byl jen já. Okay. To teda nebyl ty. To já. Říkáš ty. Pozor, ty jendíčka budu padat. Na 100%. To ne? Super, jako. To si děláš. Dobrý. Diamanty mi spadly tady. Hoda. Diamanty. Je, to je tak krásný věc, tady mám, to bych jenom všechno hodil do koše. Krása. Knihy. Aha. No. Já potřebuji někam dolítnout, protože mě se to nějak neuvěří. To tady mám jako skákat, ježiš, jak ninja. Já jsem taky u toho neviditelný, bludiště, taky padám. Krása. Tady skáču jako, hop, dobrý, výborně, máme to. To jsem dostal, hodiny, super. No, já nevím, kolik hodin. Vastal hodiny. Zlato. No jo, to ještě ani nejezdím žádný závod, abych dostal hodiny, ježišmarja, co to je? Na nepotřebu. Přeba hromadu knížek, Bane of Autropos, nechci, díky. Já nic dobří. Vy to, co tady děláš? Okamžitě vypadni. Už běžím. Vy to zmiz. A nahned, jak to říkáš vždycky. Nahned prostě vem si to a vem si svý dvě švestky obrácený obličej a zmiz. Obrácený obličej. Něco proti mýmu obrácenému obličej. No, tak na to se nedá nic říct, jako to bylo, že se jenom směješ asi. No. Počkej, jak teda teď tím... Press the button, set checkpoint, hele, my jsme si ty checkpointy asi neměli, to, dalo. To je jedno, jak tím bludištěm kam mám projít? Normálně, rohem. Prostě normálně nohama. Nohama, ty vado. Hej, já to obejdu, tak... čus, prostě. Je! Yeah! Já zabi... já mám lucky, gold apple. A lucky X a lucky krumpáč. Čau, hero. Cože? A ovečky mám. Já potřebuji ten spawn point, lidi. Já mám brambory, ty má. Hero potion? You wasting your time, mi to píše tady ty hodiny, tak pryč jdete, jdete z inventáře. You wasting your time, to jo, prosím tě, vystuju time tím, že čtu do tvojí zprávu. Co to je jako toto? No, vidíš, děkuju. Vy jste tak daleko, děláte si srandu? A nedáme. Hop. Pryč, co to je? Jaká ninja kočka toto? Hop. Hop, dobrý. Jakože look up. JEEE! Yeah, checkpoint. Nemilé. Farkanti! Yeah! To jsi byl ty Vendele? To vybouchnutý? No. Jo. Hele, já jsem to ty věci, no? Do toho, do Ender chestek. Tam se nestratíš snad, ne? No tak pojď, no, ani tak by se neměl ztratit. Nedávám je, protože já to jo, ale já mám už teďka strašně moc těch věcí, že jo, takže... Můžete mi říct, počkej, plavu v té vodě, sakra. Nebo jsi plavčík. Ježiš... Plavčík, Vendel. Já. Jen, já jsem Vendel, já jsem plavčík. Já mám tak. Kozu, já mám kozu. Co? Cože? Nic. Jakou kozu? Židli jsem chtěl říct. Židli? Jo, židli. Ty rozhodni, co chceš jako říct, ale. Lucky Sword. Běž do háje, sword, běž do háje. No. Nemám fakt nic. Je, tintička, krása. Ne! Láva zase podělaná. Jak look up zase? Láva, ježišmarja, země láva! Země láva v Minecraftu, všichni pryč, 99% lidí nevěří. Jo no. No, 99% nevěří, že jabanský boj zvítězí. Jak se ti padá, jabanský boj? Bob. Bobové. Ježiš, tam... Bob Marley. No, prči, to je na pato, tohle to praštoliny. Mně se to líbí. Jo, jak teďko tady jako mám, když mi tady Vendali odbombardoval tohle celý? Já jsem tě jsem odbombardoval. Ale jo, ty co tady na mě zase svádíš, hej?
patapaka skáču jak ninja. Já nemám rád tu mapu. Já nemám, tam hlavně se líbí docela. S tou vodou tam pořád. Nemůžeš projít tu vodu. To je to nejjednodušší, co tady je. Vendali, prosím tě, to jsem zvládl poslepu. No, ale já furt padám jakoby, když u toho výstupu, víš, o to jde. Prosím tě, kde je exit, já jsem slepej. A, kitky, Vendali, super. Můžu je noob. Kitky? No. No tak ty bys měl koupit, ale jako. A, zase nepotřebujem. Koupila kutky, kitky? A, já jsem přeskočím, vážně. Kutky. Koupila mi kutky. To je krásný slovo. Bell, there's kutky. Your problem. Není žádný problém, to není tam blok. Dobrý den, co tu máte? Další voda. Dobrý den, co tu máte? Hlavy. To je super. Oh, další sword, super, tak co to máme? Šup. Já to první vedu na výhru a nebudu nikdy jako tady sekat. Budu sekat všechny bloky, ale u toho budu jak sekat jak ninja, tady lítat jak neta. Dobrý. Dobrý den, pane Hero Villager, co máte? Máte nic na skle? TNTčka nechci. Ach jo, hele, já jsem luk. V pasti. Oh, počkej, to beru. To beru, hoši. Co máš? Je, TNTčka mám. Pipíka? TNTčka, kámo. Po. To jako je to tak. Ach jo, no konečně. Dala mi to kytičky. Ty jsi takovej idiot, vy to ty vole. 3 hodiny kopeš to, ten iron, a když ho vykopeš, tak spadneš hned první blok, ty vole, prostě. Já jsem kokos. A to ti řekl jenom haha. Saxa. XOXO nebo co? Dám nápadu, víte jak na tohle reagovat? XD. XD. Wop. Wop. Oh, malej vita! Vendale. Já taky měl! Ježišmarja! No, tak jste všichni malí, no. To je super. To je hezký, viď? Tak vystřílili slepice tady z nějakýho... Jeeee! Yeah! Co? Já žiju, vole. Já myslel, že Bauchyč získal malýho Bauchyče. Ne, to ale Bob, au, Bob, au, to bolí, bad boys, au, bad boys, hoře. au. Oh. Bad boys, lidi, hádejte, můžete teďko si tipnout, co můžu získat z Wishing Wellu. Budou to TNTčka? Ne, oh. Pavna. Ne, já bych řekl, že to bude rohlík. Diamanty, já jsem čekal, že to budou TNTčka. Diamanty. Já diamanty. Mám dia. Můžeš koupit diamanty. Mám dia a ty ne. Boom. OK, tohle to beru. Je, zabil jsem Boba. Co jsi udělal ty? Co jsi udělal ty pro záchranu světa? Kurák Bobby. Pro záchranu světa, co? Co jsi udělal ty pro záchranu světa? Hele, lapis. Já to bolí. Oh. Aha, taky, ale taky lapis jsem získal. To bolí, TNT! Zase? Je nějaký potion, co to je? Au. Hero au, potion, výborně. Oh. Ježiš, nějaký další potiáky, co to je? Lucky potion. Taky mám. Jo, on krumpáč. Tak hlavně, že máte všechno lucky, já nemám. Hele, další lucky sport. Když jsi říkal, že máš hero věci, tak co děláš? Ne, asi, máš nee. Hero, tak to je ticho. To bylo jenom na upoutání pozornosti. To je Bob, čau Bobe. Počkej, nezabíjej Bobe. Hele, mám další lucky bloky. Bobe, no cože, TNTčka. No já to říkal. Bob mě chtěl zabít, parchant jeden. Ještě, že mám ty sklad, jo, že bych tam nedostal. Je tady jsou ty česty u těch checkpointů, to jsem si ani nevšiml, tak to já beru. No, jsem naházej prostě všechno. Yes, diamantíky. To jo. Zase? Ano. Aha, ale ta česta je... No a už jsem komplet, už mám helmu. Pšt. No jo. Nic nemáš. Oh. Nemáš nic. Vy máte, nemáte nic? Je, yeah, Hero Villager, já si zakoupím za ty diamanty nějaký ty kalhoty, já bych už... Ty nic nekoupíš. No už. Nic nekoupíš, hele, set checkpoint a... Zabijem všechny monstry. Dál. To je, jako mám skočit tohle, jo. Do vody. Nechci. Tady někdo lopatu a krumpáč? Ne. Hele, jak to, že já jsem takový vlastně dopředu. Už zase mrtvej. Au, zase. Já jsem strašně po zádu, halo. Au. Počkej, kde seš? Uiii. Můžeš ještě úplně v zádu. Jak to? Já nejsem ještě ani před těma schodama. Jakýma schodama? No schodama. Jaký mám? Tady těma schodama, co jsou to? Že to nějaký schody jsou. Hele. Oh. Lucky sword. A diamant. Yeah. Vyplavu z toho. Co budu s takovýma věcma dělat? Trkat se do zadku. Jo. Že? Jsem si už odpověděl. Are you v pohodě?
Vita má já. Když mu někdo strká něco do zadku, lidi, takže když tak, když Vita budete se s ním setkávat, tak můžete strčit něco do zadku. To je dobrý, to je dobrý. Teď to říkal. Zas tak o to neprosím, jako ano, neříkám. Vidíte? Zas tak o to neprosím, neříkám, že ano, ale ano. Ano, hned! Ty krásnější, když mlčí. Vy to ty nevíš, co chceš, ty varo. Já vím moc přesně, co chci. Cože? Jo? Já bych si z prdelačku. Ježiši! To radši ne, to já ne. No to je jako, jak to nám polygon čtvrtých bouchlo jako? Hele, pyramida, lucky... Oh. Pyramida! Okay, co si můžu vzít? Tady mám fakt jako velkou díru, ale... OK, tak to jsme nepotřebovali vědět, Bauchy, že máš velkou díru a v pohodě. Prosím tě, já jsem to třeba chtěl vědět. Já mám enterperlu, já tam hodím. Já jsem to třeba chtěl vědět. Ale teď boukám, koukej. Ježiši. No, co jsem říkal, bum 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 šakalaka bum. Já jsem to třeba chtěl vědět, ale. OK, emeraldy nechci. To byla pro mě podstatná informace. Ježiši. Je, tak slimeový skákací hrát. Proč, jo, co už, to je? Už jsem u těch schodů. Teprv? To je lava. Asi teda, teprv? Další lucky poušny. Jako nechci říkat, ale ta mapa je docela dlouhá. Mám dalších 5 lucky poušny, jo? Dali. A bobíka mám, no teď to spadnou. Mapa je dlouhá, jo? Mhm, mapa. Mapa je dlouhá? Mapa? No mapa jenom. Je jaký bubák, kudy mám teďka brečí, tady to je nějaká. Bubák brečí. Cože, teď ta mapa. Halo? Co? Myslím, že to je finish a ono ne? Pokážu dál. No teď jo? Říkám ještě dlouhý. No, jenom mapa, nic víc. Nicméně. Je, tady je díra! Pane bože, co to je toto? Kontaktujte technickou podporu podla! 99 lidí nevěří. Nevěří, že jamajský pop zvítězí. OK, pojď. Nepřežiju, jo. Slime. To připomínáš jednu takovou slečnu z jednoho videa. Taky furt říkala, pojď, nebudu říkat. Tak hlavně, že je Maria, vy to! Já jsem to byl v lávě, nekecej. Já jsem to úplně čekal, ty krásy, že mám ten spam pojít dát. Dostal jsem koláči, chcete někdo dodat? Ne, díky. Tak, já jsem si dietu. Ale dobrý, já jsem si dobrý spam pojít. Mám dietu. Koláček se neptá, jestli máš dietu. Dneska jsem měl už chleba s máslem, já nevím. Ne, tak to ne. To jsi přijel takový chtěl teďka. To je jak v tom filmu replik. Dobrý je paní Petrsunová, máte mi chleba z marmaláda. Ježišmarja. Já bych říkal hodně scenek z toho filmu, ale radši budu mlčet. Jo, myslíš to něco, až bych pukal, ne? Ježišmarja! Pokud vám je více než třeba 15 let, určitě doporučujeme film Klub hráčů. Počkej, jak jsi říkal Ku klub hráčů? Byl klub hráčů. Já jsem rozuměl Ku klub hráčů. Je to klub hráčů, není to klub sráčů, je to klub hráčů. Jo, přesně. Dobře. Radši si dám ten spam point. No jen si ho tam hoj, nebo to necenzuješ nahoru videa. Cože, jestli nechci? Jestli necenzuješ videa, se ptám. Ne. Dobrý, tak je, my jsme ti přidali nějakou práci ještě. Na stříhání, ale tak. A dobrý. Kdyby jsi to cenzuroval, tak to by bylo celý video. Ne, radši nic. Kolik mám těch diamantů? Já mám stack diamantů. Hala, kamám jí tady voda. Pro mě, přes vodu. Au. Přes hory a domy. A řeky a má chleby. Kámo, co to je? To je killer bunny. Tak je to ještě beši, dlouhý. Parchant, to nevím, je to dost dlouhý, kámo. No tak to seš ještě docela blízko. Já už jsem dál. Já bych to udělal tak, že ten, kdo bude v první v cíli, tak vyhrává. Uh-oh. Takže padám. To neříkej, protože první cíli bych mohl být já za malýho kamu. Oh shit, tak to ne, tak to odvolávám. Budu se dát kamem vode. Já si ho taky musím dát, protože on to frtáže a to nejde. Ne, já mám spam point v díře. Aha. A ty krásný. Ty ještě stěžuješ. Ty jsi kokos. Lidi, neberte si z nich ponaučení, fakt ne. Ale já jsem řekl, jo, spam. Ponaučení nemusíte, ale příklad můžete. To radši taky ne. Ponaučení ne, ale příklad jo.
Kámo, to nejde, tady nemám já boky, tady je killer králík, pane bože, co je tady já, Bugs Bunny? Bugs Bunny? Ale Bugs Bunny byl náhodou cute, jako nemůžu říct. No to teda jo, krát tě tady nezabíjí a neschází mě. Schazuje mě tady parchant. Ještě, že nerozchází. Já. Ježiš, proč furt padám? Chypni. Chypni, hajzle. Tyjo, Bauchyči, neskákej, milej, tyjo. Já nemám rád takovýhle parchanty. Jako, já nemám rád jako taky bloky, vy tu myslíš? Dovolím si nesouhlasit. Chles, pomoď! Dobrý, jen tak tak. Au, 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 skeleton, au, au, to bolí, au, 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 mě fakt jako zajímalo, jako za jak dlouho bude konec. Já tam nevidím nějaký ten. Ne! Jo, vendale. Já jsem si to myslel! Počkej, jak já se mám dostat pryč? Já jsem v blábě. Kámo, tady mám miliardu diamantů zase. Aha. Takže gamma bude jedno, okej. Okay. Mě to tady bouchlo zase. A gamma bude nula, super. Je, lucky sword. Nemáš ho už asi 10krát? Jo, mám no. Tak hlavně, že ti je k ničemu, no. Méně. Hlavně, abyste ho neměli vy. Cože? Jasně tak. Máme spam point. Oh, there's your problem, super. Teď mám ty velký lucky bloky tady. Co to je, sakra? Já tu skáču přes lávu. No, to už jsem teďko dodělal. Pusty. Já tady mám další pyramidu. No. Tu je. Press button, hero potion the race. Easy peasy. Vinry, co? Bauchyč? Jo, Bauchyč to vyhrál. Nevyhrál, ještě nebyl, nebyl fight. No to až ale potom bude, no, závod, bude fight. Bude já víc. Do ringu. Do ringu. Ale bez backliftu, jako. Ježišmarja. Jau. To, silver. To bolelo. Kámo, tady jsou nějaký lucky bloky, ale kytička. Já jsem vyhrál, ani jsem nemusel podvádět. Jo, jo, jasně. Tam lítá, ne, prostě celou dobu. Co jsi to řekl? No nic. My jsme jenom konstatovali, promiň, ale neřekl jsem, že se o tom bude mlčet. Budeš ticho. Ale já už jsem to řekl. Já, říkat. Oh shit, já jsem přežil, ano. Nebej říkat, nemůže říkat. Venele, proč mám tady půlku lucky bloku? Protože nebo Bauchyči? Půlku. Nevím, o čem to mluvíš. Hele, lucky cap. Je, čau, Bauchyči, mi to. Jsem taky půlku, kdyby to je. Co mám s tím dělat? Ty, co je? Tap to. Tak už to jako dozávodíte, jako už tady musím si... Já už jau. Tady, víte, já už jsem tady... Tak, já udělám jednoduchou věc, dámy a pánové. V rámci tohoto videa jsem se rozhodl, že fakt tam situace, jako jsem dokončil závod a nemám co dělat, tak si tady takhle hezky lehnu na DXRay, se má dobrou noc. Aha. Dobře, dobře, já jsem no, teda... No, mamka teďka říkala, že už chce, abych jí vrátil židli z kuchyně, takže... Ježiš, ne. Hele, mám tady malou nehodu, Vendele, pomůžeš? Jako máš nehodu? No, mám tady jednu žuznu, takže já to musím přelítnout. Ne, dejme normálně tomu, to, normálně to přestav. Nazdar. Ne, mám čím, že jo? Tak... Tak tam polož svoji obrácenou hlavu. Jo. Ach jo. Obrácenou hlavu. Ježiš, TNTčka už zase. Lucky Sword další. Au, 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 to bolí. Au, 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 nechtěl bych ne? No já jsem byl dál, takže pohoda. To jo, pro mě. Protože to mě nezasáhlo. Kámo, co to je za most tohleto? Já nevím. To je most Wolf... utrpení tohleto. Co, tady umřel pes? Teda, vlk? Jak to? Hej, on pak chrápe ten Bauchyč. No, asi jo. Budeme pak muset asi probudit. Násilem. Doufám, že si to užívá. Dobroš. Tak přede mě postavte Cider, jestli mě budete jít budit. Cider! Ale ten bych si dělal. Já měl včera. Jít bude. Cože? Kde budeš pít Cider, Vendel, jsi nezletilej? No to jo, kámo, pé nezletilej, total. No, vlastně jo, to jsem já zase. O, oh, that's cute. Bože, ty malý, ty zase máš malýho? Cute. By to, no. Já máš ho malýho, nezoufej, strž do úlu za ale tak jsem to nemyslel, neroustěte mě. Já jako bejt tebou bych se tady jako netěšil, nepřiznával. Že máš malýho. Tak si chtěli ti teďka napsat, teď ti chtěli napsat faninky úplně. Ahoj by to a teď jenom, je mi tě líto. Ha, moc vtipně. Au, blesk, to bolí, au, au, au. Je mi tě líto. Jak takhle, víš co?
Hej, tak to není. Dokončíte, to není. Já příklad, mám zase ale... další lucky bloky tady, to není možný. Ne, TNTčka! Tak já si vemu gamer, co bude dělat. Sakra. Už mám Giro zase, že já musím si pačte dát kill a game mode, čus. Teda kluci, jako nechci nic říkat, ale... Co? A tady někoho vidím. Vita je přede mnou. Vita už je kousek. Zatímco Vendely se svou červenou barvou, tak ten je ještě dost daleko. Ježišmarja! A tak hlavně se tam budou ty reklamera. To je kokos. Promiň. Tady je trošku Vendelemu zhorším tu cestu, ať je sranda. Au, to bolí, au, zapně. Bože, já tak nemám rád tu minihru, už chci končit, prosím. Já už to nebaví. Kdyby ty... Takový největší to... utrpení, ne? Vy to ale parkour style? Ticho. Ok, hej, já možná ještě, já tu doháním, nice. No, vytáj, ale okay. To si děláš, Vy to neví skákat, to je problém. Veneli, co tam dělá? Pro já bych tu doháním. Tak já jsem tě viděl před sebou. Nic nebude zákaz. To jo, ale protože jsem umřel. To nevadí. Nech toho Balchyčo. Doženeš ho ale, pofruj, doženeš ho. Doženeš ho. Mám byt toho Bobíka, ježiš tady. Nespadni a máš to. Já mám Bobáááá. Mane mi z Bob. Bob. Ty umřel, kámo. Tak to vytvořil, že než ale. Vendely, ty jsi umřel? Jo, protože Bobek tady. Ježiši! Veta si vzal špatnej! Aaaaah! Ona ho zapustla! Já žiju. Počkej, než Veta zase běží? Veta jde dál, no. Ty ten teďka mě úplně odpálkovali dál, víš se, takže... No tak mám náskok ještě. Aha. Jo, Veta to dál. To... I did it, Vendely! Tak uvidíme potom v tom fightu ještě. You shall not pass! Oh! Co jsem tam dělal? Ty si se mě děláš srandu. Jako děláš si se mě. Co jsem udělal? Já jsem to finishoval a jdu postavil bloky. A úplně, ty parchaň, to já tě trefím. A nevědomu se, že já mám game, protože trefil šíp, ten jsem odrazil do něj a spadnul. Halo? Killer buddy! Vy už to máte, jako jednoznačný. Ale já tady furt někoho mám, který mě zabíjí, to už není možný toho. Ach, je to? Zadeš to znova? Ne, už. Podělaný králík! Nestřelej na mě, teď já mám game mod. Jo! Počkej, ale nejsi, že by... Vita není vítr. Vítr. Není, jo. Vítr. To nevím, no. Tak počkej, easy, tak easy, já doufám, jdeme prosím. Do PvP, co to tady je? Počkej, ještě ne, mám mi to port, ne, mám mi to port, ne. Kámo, to si děláš srandu! Co tam máš? Tak to PvP je... Wow. Já už tam jsem, a tady se dá skočit dolů. Hej, kdo by tady to zničil? Tady nějaký TNTčka byly. To se nebylo. To byly, no. Byl Bauchyč, na 100%. Jo, tam byly TNTčka. Jo, byly. Jo. Ne, to byl zbyt ta TNTčka, já to viděl. Děláš si srandu? Já. Kámo, já měl last block a ono mě to musí zabít přes... Ježiš, to si děláš. Feels bad, kámo, feels bad. Protože jsem samozřejmě z toho vytáhnul zase králíka, že jo, podělanýho. Z klobouku podělanýho. Jo, haha, jo. No tak uvidíme, hoši. Jsem zvědavý. A hlavně jsem zvědavý na to vaše PvPčko, jako. Já tady nemůžu portnout, můžu jdu. No! Už jdu, hoši, už jdu. Pak? Ty už máš hotový. Bauchyču, nech toho. Pak? No! No ty vado! Pinner, no já nekecej! To neke! Ty jsi dobrý. Víš to dáje. Hoši může mít teda na to, tak jdeme na to. Dejte si teda poťáky všechny. Ježišmara, můžete mi říct, pojď jsem odletěl. Tak ještě chvilku. No. Ach jo. Proč jsem sakra odletěl? Ale mě tady jako ničíš poťáky. Aha, počkej, tak to asi není ten lucky, jo to není lucky. Dělej, hraje. Tak jde? Tak jo, ši. Já jsem ready. Rychle. Můžeme, jdeme na to. Já se spadnu do lávy. Ne, tak to se nepočítá, jestli si spadnu do lávy. Spadnu jsem do lávy, no taky. Okej, okay, já jsem, hoši, já jsem ready.
Taky. Já jsem ready. Takže... Tak pojď chlapče, kde seš? Já vůbec nevím, kde jste vy. Já jsem na středu. Aha, vy jste na středu. A už tě vidím. Já? Okay. Já? Dobře, bauchyču. Hoši, nazdár. Nazdár. Boč mám Beyblade na hlavě, já nemůžu, to tady Beyblade na hlavě. Já nevidím. Já nevidím. Jaký? Co? Asi když nevidím, když je bo ta hlava, tak se trošku Beyblade, ne? Chytejte poťáky, pane. Čau, já nevím, kde jsem ani. Já mám takovej dojem, že jsem spadl do lávy, ale. Jo, já jsem spadl ze světa, tak ještě jednou, no, jako po... Je, zase jsem spadl, to je blbost. Nevím, jak vlastně bude točit ta hlava, jako není to dobrý. To já tohle, splash poison. Jelá z těhle bude bez těch poťáků hrát, jako. Jako, hele, hoši, jdem bez poťáků, kašlem na to. Kuci, ale já nevidím, chápete to? Já nevím, kdy, se mi, kdy mi to zmizí, protože tam těch věcí mám tak strašně, možná tak nepřečtu. Kuci, kde seš ty to? Au, ne. Seš ty to? To nějak motá, ale. Ne. Je, takže seš, jo? Ne. Budu střílet lukem, protože jak nevidím. To je bauchyč to je! What? Ne! Takže vy tam mě porazil, fajn, no, okej. Okay. Jo. To je dobrý, ale já nevidím, takže já tady budu stát. Já vidím, jak jenom tamhle bauchyč střílí. Protože já nevidím, asi ne. Že tak bauchyč. Já jdu po něm, že? No, jdem po něm. Ne. Co to je? Už ho vidím! Už ho vidím! FBI, NSA, CIA, chcípně žádet! Co to bylo? Já jsem tam naházel poťáky. Neříkal to, že poťáci jsou zakázaný. Aha, sorry. Tak ok. O, ok. Jo, co? Proč ještě žiju? Fajn. Kamu, já žiju tak dlouho, protože... A kde seš? Já portnout. Aha, už jsem přišel. Ježiši, to seš ty. Dobrý, já už po tobě nejdu. Já už konečně vidím, ne? Je. To je nejhorší fakt, že propadneš tu lávou a já jsem v hajzlu úplně. Jaha, já se spavnu a hnedka jsem v lávě jako. Kde jsi? Jsem v lávě. Aha. To je, ježišmarja, ta láva fakt na jiné prd. OK, takže to řekneme tak, že teda Vita teda vyhrál. Jo. Mě zabil. Tak mě nezabil, tak sejte fight ještě mezi sebou, hoši. No jo, ty jsi spa- a tak asi má poťáku miliona, nemám nic. No právě. Nemám nic. Padni. Se zabijte, já se tady zabiju medvěda. Já, Beyblade, to bolí. Padnul. Počkám, on spadl. Jsem. To jo, ale ještě žiju. Čau, tam. Že? No to chytneš, jo. Chytneš. Umři. Ne, ale to je mimo, to neplatí. To je mimo. Počkej, jaký mimo? Spadnu si do lávy? Takže ale jo. Jsem mimo, já jsem spadl mimo mapu, protože tam byla díra, že jo. No, no ale asi pod lávou je mapa. Cože? No. Ne, nečím na tebe stačky, odpálil jsem tě na jo? Fakt, že jo? Ne. Takže, počkat, takže u mě teda vyhrál Vita, protože porazil mě a pak teda Bauchyč porazil za Svitu, takže je to teda takový... Pif. Takový. Takže no. Vendali prohrál prostě. Běžte na hajzlu! A nejen PvPčku, že Vendali? Ticho. Ok, já znám Game Mode jedničku a ok, týká se. A ta mapa fakt je super, tak musím říct. Teď jsem čekal jenom, že bude ten střík jenom. Ty paraganti jedni, zabiju vás! Ne, já přece takový nejsem, já jsem míru milovný, hoši, takže no to jo, bys znal, kdybych mohl tak tam podřízneš krky, prosím. Ok, nicméně, to bude vážně všechno z toho videjka, doufám, že jste si videjko užili, pokud jste další lucky bloky, napište to do komentářů, zabijte bauchyče, napište mu, že je to hajzl a to bude všechno, užijte si zbytek videa a čos! Ty parka se jede, tohle nic nemůžeš na veřejnosti, než ti to bauchyči, ale já jsem nejparchant, já tě přešikanujem, já vím, kde bydlíš tam a já jenom bráko a nebydlím na Moravě a ty ty bydlíš na Moravě, já jsem tě viděl, mějte se krásně navzdar. Ty zmrde, to nemůžeš říkat.